kusů, ale Ale škoda. Máme repetér. Keď penězle. Ježišmarja. A je problém. Ty za to radši koupal fakt. Hej. To máš Jej se, ty mu nevěříš. Já hraju na kytaru. Nerozběj to, já se vidím normálně. Se zašíváme. Pustáš to známýho děda. Kabáty, ale ty vole. A tak tě neznáme, ale jsou noví, jsou Tak starý, To je starý kabáty, ale nejsou. Už jsou starý kabáty, už je to pamatuju, jo? Není už fakt. Jo, tamhle je to taráva, ty vole. Tak, no, tak. Třeba teď. Já už není. Před dole. Dostal budovám dole, nějaký album na světě, vole. Ne, tohle ne! Ale to už tam